To nemusíte je... tolik spát, může to být i... A víte, co to je? Anti-aging? To je tohle. A to pak je, no ale pak je dneska, jako je už řada těch genderových teorií, tak aging jako takový je útok na věk. Když řeknete někomu, že je starý, tak je to útok. Já jsem neřekla, že jste starý. No, naznačila jste to. Hlavně, jako, aby tady nikdo neutočil. Jako je to na takovou mírnou žalobu varovnou. Jako. Tak ne, tak přiznejme si, že nejmladší nejsme, že jo? Tak, no, ale ne, tak vy jste po 5 let. Ne, ale... Hlavně si teď připadám mladší já teď tady. Jako. Ano. No ne, ale tak já jsem koukal, že vy jste byla taková, co s tatínkem měla trošku problémy, Simonka ne, protože ty mladší, oni mají taky privilegia. Tak trošku, ano, no. No ty já jsem se víc usmívala, i ona dělala víc problémy. No, no, no. A ten Benjamínek je vždycky chráněnější, že jo? A je to taky přirozený, protože oni ty starší by ho trošku jako devastovali jinak. No, já myslím, že to je tím, že ona má modrý oči a já hnědý, takže ty modrý zabírali víc. A nebo tatínek trpěl na modrou. No, do dneška to tak má, takže jo. Když zamrká ona modrýma, tak většinou jako to projde. Když já, tak se nic neděje. A vy jste nechtěla být třeba modelka? Nebo ne. Ne? Hmm. Vás ta kariéra sestry neinspirovala, nebo že byste si řekla, to bych taky mohla zkusit? Já jsem to tenkrát jako určitě nemohla zkusit. Ne, pro? Tak nebyla jsem ani tak jako hezká na to, abych... Nebyla jsem dost hezká na to, abych byla modelka. Vždycky jsem byla taková jako trošku silnější. Jste ten typ, co já, co hezkná s časem. Já zhraju, ano. Zhraju jako víno, ano. Rozumím, no. Ne, ale hlavně máma vždycky říkala, že kdybych já byla na mole, tak by asi všichni utekli, protože jsem se dost mračila hlavně. Jo. No, takže úsměv, to byla parketa mojí sestry. Tak a vy jste byla, se naučila až teď jako uspět. Ale já jsem se mračil taky, přitom jsem byl dobrák, nikoho to nezajímalo, protože ten ksicht odpuzoval. Tak to jsme měli stejně. Jo. Tak těší mě. Těší mě, ne, ale já to měl hodně. Já se teď přetvařuju. Já jsem vešel, řekl jsem dobrý den a oni hlavně slušně mali. Tak, no, tak to čili... jsem ráda, že mám parťáka, jo, jsem našla tady. To jste měla takhle? Měla jsem to přesně takhle a přitom jsem to takhle nemyslela. No, vždycky jsem to myslela dobře. Já o ní hlavně, chovej se slušně. Přesně jo. Tak, nekřič. No, nekřič, kam se díváš a nech si ty svoje ksichty pohrdlivý a takový. No a navíc jsem střelec, takže já dřív mluvím, než přemýšlím, takže většinou někomu můžu i sem tam trošku ublížit, aniž bych to tak myslela. Jo, takže. No, ale tak, ale tady to... samozřejmě. To se ne tady a teď. Ne, tady se to neopovažuje. Dostala jsem instrukce. přestala mi vadit, že... takhle, já jsem ji otravovala strašně, že jo, protože ona byla ta starší, takže vždycky máma přišla a říká, Ivona uklidí samozřejmě. Jo. Protože to umí líp. Protože to umí líp, protože Simonka to ještě neumí. Takže ano. Když odešli někam pryč, tak Ivona mi dala ten vysavač a říká, ale Simonka tak, to neuměla ještě v 11. Ani ve 12. To ještě jsme v televizi teď. Jo, aha. Ale to vám zůstalo, ne? To někdy zůstává, že uklízí hůř než vy pořád, ne? Ale vaříme stejně. Já to teď nekontroluju, ale jako s tím vařením jsme na tom stejně. Jo, moc nevaříte, ne? Jsme ne, protože my jsme to asi znenáviděli u mámy, ta vařila non-stop, takže non-stop, no. Tak my jsme tak si řekli, že asi takhle no, to neprožije. Budeme dělat i jiný věci. Dneska... I jiný. No, vaření je na ústupu dneska. Je. Všude vozej balíčky, hele, co by se vařilo. Přesně, já jsem ráda. Jo, tak možná tady, ne? Ale ono říct, jo, tady taky, ale ono je pravda, že v téhle době říkat, já dělala ekonomiku pošty, není dobrý vůbec. Nebo... Je to komplikovaný. Komplikovaný, no. Ale no tak ale vy děláte ty data hlavní, ne? Jako... Úplně ne, my jsme jako... Ne, my nemyslím úplně, ale ty pobočky nebo čeho? Provozní činnosti, to je takový tým, který se stará o ty objekty, které ještě pošta vlastní. Aha, ty se mají prodávat nějak teďko. Mají, jo. Tak snad ještě nějaký zůstanou, aby jsme měli práci. Já bych koupil garsonku od pošty. Jo, já se zeptám. To by mohlo být někde, kde byly rekomanda nebo něco takového. Zkusím vás navrhnout do seznamu zájemců. Se projdete tak... výběrovým řízením. Tak... No to se domluvíme, ne? Výběrový řízení. Podívejte, já mám 55, jo, bych ráda ještě, protože pak už jsem zřejmě nepoužitelná, takže bych si tu práci ještě zachovala. Ale je vidět, že vás to rozradostňuje. No, a ještě tam je do dneška, ono, já pamatuju, jak zavedli ty cinkadla, ty čísla.
Cinkana. Víte co, nech se tam přišla, dostala jste to čísílko, tam bylo 17, nebo tam bylo 217 a odbavujeme číslo 39. A to není napuštěné, to tak všude, myslím, na jiných úřadech. Ale víte co, já už kde? Od té doby, co mám teda tu datovou schránku, jo, tak už tohle to moc jako nedělám. Ne. Takže možná byste toho mohli využít, že jich Simono, máte tolik. Máte datovou schránku? No, mám, ale spravuje Ivona. Jo, spravuje Ivona, jo. Tak, víte, a to je právě to, proč máte sestru. Ale, ne, ale podívejte, on je to spravedlivý trest na tu poštu. Já pamatuju, kdy nás ponižovali na té poště, jako to bylo něco strašného. Jo. No, jste přišla k tomu okýnku a ona udělala... Ale to bylo průhledný, ona to zatahla, vytahla si ešus a začala jíst, no. A nebo jste tam stála 5 minut a ona seděla a pak udělala, tam bylo napsáno neobsluhuji, nebo toto okýnko neobsluhuje. Takže já tam prožil takových ponížení různých, že si myslím, že přišel spravedlivý trest trošku. No vidíte, já vždycky, když jsem třeba pozorovala ty naše holky za těma přepážkama, tak jsem si říkala, že kdybych tam byla já právě s tou svojí náturou, tak by určitě tam žádná fronta nebyla. Ne, ale ono se to zlepšilo samozřejmě v posledních letech, ale v komunismu to bylo úplně panovnický dvůr teda. To se člověk chvěl, aby ji nenaštval, protože ona řekla, nemůžu to najít, přijďte jindy. A zeptejte se, kdy to poslali a přes koho. Tak to se zlepšilo, ale stejně to bylo takový trošku nemotorný. No a teď se našly ty různý náhradní služby a tak, tak zůstaly ty balíčky a tohleto. No a tak to se bude dělat pořád, nebo co? Já se asi napiju. Napijte se. No tak půjdete, když tak někam jinam, než umí... Vidíte, tak sama jsem vám ten balík donesla, jo, takže... Jo, tak to asi... A platí pořád, že jenom do 15 kilo? Vidíte, já jsem říkala, že dělám tu ekonomku v tom týmu, jo, že no. Ta pošta fakt jako v tom reálu... Ne, ale ženy, ne, no to není pošta, to je celostátní zákon, že ženy nesmějí. Nesmíme, ano, do 15 kilo máme limit. No a kde je ta rovnost teda? Jaká rovnost? U tak sklapama. Jste silnější, ne? Tak musíte tu rovnováhu brát vzhledem k vaší síle. A tak, jak se pořád napařujete, chlapi, tak to trošku... Samozřejmě, když vám dá potom někdo víc práce, tak hned přikujete na rovnost. My se napařujeme. No, oni pak je to druhý, to jsem tam ještě taky zažil, že jsem řekl balík a ona pak řekla vedla, tam vyjížděla taková roleta půl hodiny, která vyjela jen trochu a teď se skrz to pasíroval ten balík. Tak. Znáte to, ne? Jo, takový to. A pak to zase půl hodiny zajíždělo dolů, protože přišel další a zase to vyjíždělo nahoru. Ale mi se zase líbí, kolik krásných zážitků z toho pošty máte. Jako. No já mám plno. Že to... No vy jste to, Simono, nezažila nikdy? Vy jste to dělala přes sestru všechno, ne? Já jsem to vyzvedávala ty balíky. Jo, vy jste... Já ti to zařídím, že jo. No, tak já jsem s poštou udělal ty nejnáročnější operace, jako třeba přeposílání pošty. Ano. Že jsem si dal žádost, aby to, co chodí na tuhle adresu, chodilo na jinou. To jsem pak chodil reklamovat, podal jsem znovu žádost, zaplatil, oni to kolkovali, dostal jsem potvrzení a stejně to nepřišlo. No. Tak jsem tam zase šel, ale pak jsme to s holkama domluvili a pak tam chodila i pošta, kterou jsem nechtěl, aby tam chodila. Protože oni říkali, že mysleli, že chci, aby tam všechno chodilo. No. Ale já jsem s poštačkama vycházel dobře vždycky. Tak není vždycky všechno tak špatné, jak to vypadá. Musíte taky koukat z druhé strany. No, na poštačku? Jako prohlídnoucí, když odchází? Tak se si budeme povídat. Taky ta doba dneska je to uspěchaný všechno. Přesně. Že jo? Tak člověk to zkusí, nejde to, no tak spěchá i nám. To tak přineste. Ale pak je pravda, že na druhou stranu třeba v tom oboru Simony, tam je to velmi obvyklý, a to Simona takovým stálicím, takový jaksi velmi ustálený snažím dvojici, se. No, což je až nezvyklý, čo? Jo, tak asi jo, no. No tak to vidíte ve svém okolí. Prosím vás, jak to teď vypadá s těma přehlídkama, jsou tam nějaký nový trendy? Jako už tam směli ty tlustý, už... teďko tam dělají ty... Já už tam nejsem na těch přehlídkách. Ne, ale teďko... jako ty trendy v tom oboru, že teď dělají ty takový ty XXL a tohle. Tak to mají se... prostor i jiný ženy, jiný. No. Všeho takže druhu, dobře, jako. No, to je správný, to. No, jste myslela, já jo, myslím, že to je docela dobrá jo, nabídka. Takže ne? Vy mě máte za úplnýho ubožáka, jo? Konečně v trojce, pitomče. Ježišmarja. No, čili vy jste dělali kampaň na klenoty. Ano. Jako pro tu firmu, nebo na nějaký konkrétní klenoty? Pro tuhle firmu, ano, klenoty Aurum. Klenoty Aurum.
Jakože propagace té značky. Ano, ano, propagace té značky. Tak když mě nenapadne mě zavolat samotným, já jim to vykládat nebudu, kdo je tady klenot idiotům. No. Tak vám děkuju moc krát, je krásný. Jsou takový symbolický dárky. Jestli chcete, já mám ještě prstýnek. Asi symbolický, ne? A to ne, to nedávej, to nemůžeme dávno. To nemůžu, já nemůžu nosit šperky, já na to nemám ruce, víte? Tak můžete to vrátit? Co? To byl vtip. To, co jste mě dali? To ne, prosím vás, dámy, vy nepijete vůbec. Já se napiju. No, ale tak vy jste dělala poprvé takhle kampaň, dělali jste ji společně, no tak to pro vás byl asi zážitek, ale prosím, no taky, protože to bylo se sestrou a vy jste teda byla spokojená s tím, jak to dopadlo, jak to vypadalo. No, To vám ukazují ty fotky, že jo, a vy tomu říkáte, kterou mají vybrat, kterou ne, nebo že tady je potřeba něco udělat s tím Beďarem a takový to. To my neděláme, ne, to dělá. Zrovna Beďary jsem si nepředstavovala teď, ale... Ne, ale když se tam náhodou zapomene, tak se to musí vyretušovat. No něco určitě s tím musíte udělat, jinak by to tak hezky. To vím, tak to je taky, že jo, všichni mají teď i sami ty filtry na tom Instagramu, pak když je potkáte v realitě, tak to žasnete. Jo. To říkají mladí kluci, že když přijde ta pravda z toho Instagramu, že to je k neuvěření někdy. A teď se objevují takové nové věci, jako že ta holka je pěkná jenom z jedné strany a ta. A ona se z druhé nefotí, že jo. Právě jsme se báli tady, že jo, aby nás jako nikdo neviděl v reálu. Nebo ty sociální sítě to změnily, no? Jo. Že jo. Tak máte jako můj Instagram nebo tak, ne? Mám, ale já mám jenom firemní takové. Firemní, já myslela, že teď mi jako uděláte tu recenzi, jestli je to dobrý nebo ne. Ne. Já jsem byl první, kdo tam byl a hned zase první, kdo vyšupačil, ale jako máme to pro diváky, pro fanoušky na show, to jako běží, jo. Ale já se tam neangažuju, tak já mám pocit, že celkem mám pozornosti dost. Já myslela, jestli máte můj. Váš Instagram? Jo, ne, tam se budu hlásit až dneska v noci. Dobře. Právě jsem si myslela, že kdybyste mě viděla na tom Instagramu a teď, že byste řekli. Že bych to je. Posoudil. No jasně. A co myslíte, že bych tady před váma říkal jako? No pravdu, jako já vás znám nějakou jo, trubu, pravdu. Já si myslím, že... A vy to máte pod svým jménem? Jo, mám. Jo. A co chcete, abych se podíval na Instač, jo? No, na mě jako, jestli dobrý, jestli... To znamená Ivona Maléřová? Ano. A nebo jste Malérová jenom? Malérová i Krajinová. Jsem si dala radši dva jména, aby mě dokázali identifikovat, protože jinak já jsem pořád samozřejmě jenom sestra, že jo. Takže když tam dám Krajinová, tak všichni zpozorní. Už tam mám jo? Ivona Maléřová Krajinová, aha. No. Je. Už to máte, jo? Mhm. Jo, tady už koukám. A co? No, dívám se zatím. Zatím se dívám, no. Tady jsou zase ty krémy. Čili prachy, no a tadyhle, jo, tady nějaký video zvířátka děti, to mě neba, no to tam taky mají všichni, ňo, to. Jsem si dala, tu. No podívejte na našeho Vašíka, Vašík. No tady. Jste se dívat na mě jenom. Jste vy tohleto? Jo. To se znaběhá. Jo, bych nepoznal, tady cvičíte jako. To bych nepoznala, je to. Jo, takhle no. A tak takhle 5 minut se to dá vydržet, ne? Na toto, no, tak to je dobré. Tady vypadáte moc dobře. Jo, a tady? Jo, to je dobrý. Ona tam je zajímavá jedna věc. Já myslím, že dokud nebyl Instagram, tak se ženy ještě nikdy nikde tak nenabízely. Jako na Instagramu. Jo. Aha. Jako tam málo kdy je holka takhle jako. Vždycky ahoj. No. A taky to, já viděl na dovolený, tam stojí chlap sám v lese a dělá. Úplný idiot. No tak. Jde do horkýho prostě. No. Já si to pak doma ještě projedu. Jak je pobavená. No a máte tam taky určitě Instač na tu kampaň, že jo? Mm-hmm. Jo? No na tu se dívat nebudu, ale vás ještě projdu. A tady to příslušenství na ty mobily a to, tak to vás baví jako?
Nebo to tak vzniklo, že by to mohl být dobrý biznis? Já to dělám od své první práce. Je to teda mý druhý zaměstnání, ale první bylo to samý. Jo. A teď jsem tam už 13. rokem. Takže se v tom vyznáte dobře? No musím. No ne, tak ono to je taky, to je celý obor. Jsme velkou obchodní firma, to znamená, že když někdo něco nemá tady, tak to není úplně naše chyba, ale... To není vaše chyba. No ne, protože to tam je spousta těch lidí, to jsou úplný maniaci s těma mobilama. No tak dneska mění telefon každý rok, ne? Ne, ale já se na to někdy dívám na YouTube. To je takový spotřební zboží, no. Ne, ale on třeba, oni jak dělají to posouzení, tu recenzi, tak on má úplně mobil, vypadá to všechno stejně, on říká. Takže rámečky jsou mírně zaoblený. Trošku mě vadí, že se tady neodráží ta šedá ploška ze spoda. A teď o tom mluví třeba půl hodiny a někdy dokonce má jenom fotky toho. A říká, měl by mít vzadu tady. Teď jsem koukal, že třeba problém je rámečky, to prý je zastaralý. Tak asi se dočkáme toho, že to bude skládací a ohebný, no. No, ne, ale takže on je to náročný obor v tom, že ty lidi jsou takový maniakální na ty telefony. Jsou to technologie, ale je tam furt něco novýho, no. Ale to zase dobrý pro kšeft, ne? Já? Že je pořád něco novýho. Funguje to, no. Funguje to. No ne, tak ale druhá pravda je, že 2,5, tak to už jste z nejhoršího venku, ne? Je to dobrý teď. Jako od těch dvou je to... Super. Od těch dvou. No už do těch dvou to komunikuje. No těch dvou je to takový vachlatý. No, teď je to sranda. Teď jako se učí furt něco a můžete obrát sebou kdekoliv. A tak je to dobrý. Jo. No ale tak vy říkáte, že to vůbec nečtete, nesledujete. No ale občas musíte. Moc, jako, to dělá máma moje za mě. No, ale tamhle to už zase články a to. Ne, ale občas musíte nějakou společenskou povinnost trošku splnit a někam jít. Občas. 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 No. To je hrozný, co? Moc mě to nebaví, no. Nebaví, šaty. Vyhýbám se tomu, když můžu. Ty tam jsou oni s těma foťákama, že jo? No, ale tak ze začátku to bylo hodně, teď už je to... Teď už si to jako sedlo. No, ze začátku to muselo být hodně běsný, že jo? Jo, ale tak zase ta Vendula tam pak byla jako taktní velice tomu, že jako vždycky mě podržela a starala se o mě nějakým svým způsobem v té společnosti, kterou já jsem neznal. Tak to šlo, tam nepřipadal to blbě. Tak, no. Ale to jako nevyhledávám to. Ne, tak to chápu celkem. No a druhá věc je, a do té práce, do toho ona vám nemůže mluvit, to ona se nevyzná. No, že ne? Nemůže. Nemůže. No ne, tak někdy to bývá tak, že ty lidi pak jako s tom mají problém, že si tam začnou do toho jako mluvit, ale vzniká z toho takový trošku... Tak já taky nemůžu mluvit a bavíme se o práci normálně samozřejmě, ale já si rád poslechnu, co dělá Vendula. Pro mě je to zase takový jako nepředstavitelný, i když mě chtěla vzít třeba do nemocnice podívat. Já jsem to odmít jako s díkem, že úplně nemyslím si, že bych to zvládnul. No, to mám jako taky problém, no. Mezi ty děti jako... Chlapi cvičej všechno a pak do nemocnice, ne. To je úplně něco jiného, no. No ono to je, jako to vyžaduje určitou sílu, to je. Jo? A ty ženy mají nějak daleko větší. No moje žena určitě. No vaše určitě, no. Moje taky. Tak oni celkově, oni jsou na to daleko líp vybavený, že jo? U nás, když si kluku říz prst, tak já udělal jenom ježišmarj. A žena mu to opravovala tak, no. A tohle mi jako nevadí, to jako je to. A to je takový jako utrpení jiný, jako zlomeniny, nebo tak, nebo s tím já mám hodně zkušeností, třeba z toho kola, jako to jsem byl pochroumaný každou chvíli, ale... Jo, vy jste jezdil na kole, jo? No, když jsem to říkal. Vy jste říkal, že jste jezdil ty účkový, ty, nebo co? No to je kolo, ale... No, to je na kole. Já myslel, že jste jezdil na prkně. Ne, to je skateboard zase. Jo, takhle, to je skateboard, abyste nedělal skateboard, abyste dělal kolo. Já jsem jezdil na kole, no. Na kole. Ale taky speciální menší kolo. Jo, a teď už ne? Už ne. A co ne. Máte teďko vyhlídnutý ten takový sport pro starší? Já nevím, pro starší 12 let dělám crossfit. Crossfit, vy děláte samý sporty, který neznám. Jo. Crossfit je co? Crossfit je taková kombinace gymnastických prvků, spírání a je to, workouty jsou složený pod vyšší intenzitou. Workouty jsou pod vyšší intenzitou. To cvičení je, většinou je to na čas, takže tam lidi za sebou soupeřejí proti sobě. A je to makačka, no. Je to nově řík. Makačka. Oproti třeba klasickému fitness na strojích, tady skoro žádný stroje nejsou. Tady je veslařský trenažér a jinak olympijská osa kotouče.
jednoruční činky, hrazda, jo. Kruhy. A ten workout jeden jako, jak dlouho trvá? 9 minut 40, to je po každý jiný. 9 minut, to bych si sotva vybral nářadí. A stačí to. Jo. A někdy to stačí. Tak je tam nějaká rozcvička. Jíte taky ty takový ty bobule různý, jak prodávají, jak jsou na to takový ty obchody s těma divnýma plechovkama? Proteiny. No, proteiny. No. Taky. Vždycky tam je úplně zesláblý prodavač. Taky, no, taky. Taky. Jo? Jo. Oni to ty chlapy do sebe a pak ta kecíč a pak se bojí do nemocnice, no. Tam nejdu. No, měříte si to na mobilu taky ty výkony a ne, tak? Ne. Kroky? Ne. Jo, kroky jo, na hodinkách. Kroky jo, no. Kroky mám na hodinkách, ale jako to se, jak se to počítá, jako nesleduju to. No tak lidi často... Já už jako, já jsem dřív závodil, tak se tomu člověk věnoval až moc, si myslím, že to v té době jako žena se mnou měla takový strpení, že se mohl být rád, že jsme se nerozvedli. A dneska cvičím třikrát týdně, tak to už je takový... To je rekreáčka taková. No už... Je to jiný, no? No, to já znám. Člověk musí povolit, protože by se oddělal, že jo. Možná no, budete muset no. Slevit ještě trošku. No. Víte, ono taky, že už jste si udělal nějaký úraz z toho cvičení? Ne, zatím ne. Zatím ne. No přijde, ale... ne, tak já mám spoustu přátel, kteří se vrátili z fitnessu, nebo je přinesli já z fitnessu. Já taky, já jako vyhřezlý plotínky a... No, to jsem nikdy neměl. Znám to, no já taky ne, ale... Ne. Někdo je moc hra, pak to takhle dopadá, no. No, ale když berete i ty proteiny a tak dále, tak tam je vždycky, že ty chlapi se hrozně vybudujou. To nejsou proteiny, zase. Tak co to je? Proteiny to jsou jako bílkoviny. Já vím, ale nemyslím celkově žerou. Proteiny cvičí, takže se vybudujou ty chlapi. No a co s tím? Vypadají tak všichni. Dneska je vzácný vypadat jako já. Pak... Takových něžných básníků je málo. No ne, tak... Tak lidi chtějí dobře vypadat, ne? A já vím, až tak vypadají všichni, co je na tom dobrý, jo? Všichni. A, ale o tom třeba ten crossfit jako úplně není. Crossfit? No. No ale jako taky vás to zřídilo. Trošku, ale... To je takový multifunkční sport, kdy já si můžu jít zaběhat, můžu si jít zaplavat, nebudu v tom nejlepší jako běžci, který běhají každý den. No tak to. No. Ale když to srovnám s člověkem, který chodí jenom do posilovny na stroje, tak ten, když uběhne 200 metrů, tak se zarejchá a nebude moc dál. Crossfit je v tomhle takový multifunkční, že vás to učí ty univerzálnosti a můžete dělat v podstatě všechno. Já jdu po lukách s knihou, čtu poezii a kolem mě chodí tyhle ty. A já to míjím jako zvěř. Tak zase hrozně to není, ne? Ne, všichni jsou si podobní. Chlapi, jo, někdo víc, někdo ještě teda samozřejmě dneska tetování. Já o tom začínám uvažovat, protože když jsem byl naposled u moře, jak jsem si připadal jak nahej teda. Je fakt, že se to rozrostlo, no. No a i starý to mají na sobě, ono u těch starých to není dobrý. Tak ono se to blbě gumuje, že jo. No a z dálky to vypadá jako plíseň, no. Ale nesmíte mít takovýhle komplikovaný jako ty, musí to je jednoduchá jenom přímka, to už jo, jsem koukal. Jo. No tohle, to taky dělaj, no. Tohle z dálky vypadá, že vám hněje ruka, když jste starý. Tak uvidíme, no. No ne, jako když jste starší potom, tak ono jo. Se to pokrabatí, znáte to. Tady ta skála, no, ještě, no, ale tak... ta skála se vám zvrásní, stromky, jo. Z toho se stane kleč taková. A to máme před sebou ještě to období té generace kachen, těch holek. To budou plný rybníky. Tak všechny to mají stejný. A já bych si to nechal udělat, kdyby to bylo sundavací, tak já bych si to třeba na měsíc jako na maškarní dál. To je strašný. Je. No co tomu říkáte, jak se všichni předělávají teď? No tak já jsem rád, že to nemám doma, že? No. Jako,
Mně se to nelíbí. Mě taky není přirozený. Jako. No není, ale oni na to také nekoukají. Oni koukají na to, jak je to udělaný a ne jak je to přirozený. To berou, my to berou jako asi, ale asi se jim to potom líbí, ne? No oni to berou, jako jsme kdysi brali auta. Pěkná kára, čověče, a kastle a takový. A oni jim je vlastně to jedno, že to je umělý a berou tomu. To má pěkně udělaný zadek a prsa, nos a všecko. A ono původního zní jenom hlas. No kdy ani to ne dneska. A někdy jenom ona se sama nepozná, když se vidí. A pak jde na Instač, 3 filtry, hele. Ahoj. No a tak zase chlapi mají tohle, že jo, všichni, tak já bych hledal takovou nějakou novou polohu, no, romantický básník. U sebe, jo, mě ne. Vás, Ivono, vás to nějak hodně rozesmálo, je vidět, že z pošty na to nejste zvyklá. Já jsem ještě nepotkala romantického básníka s knihou. No na poště je nepotkáte. No. To je první, čemu se vyhnem. No přece nepůjde na poštu. On to pošle po vodě. To je romantik. Umíte si představit Máchu, jak stojí ve frontě na poště? Jeden má, rád bych to poslal. Ne, on jde rozevlátej krajinu a po větru to pošle, ať to jde kam chce, čertové. No.